A pojďme se do toho vrhnout, dámy a pánové. Mám tady index.ml, zase klasika, mám tam jenom div s idčkem result, potom index.js, taková zase ta naše klasika, app.js, mám tam jenom připravenou tady komponentu s textem, nebo s háčkem s obsahem text, ten vidíme tady na stránce, a index.css mám komplet prázdný. Tady tohleto si zatím můžu takhle pozavírat a nás zase bude zajímat hlavně tadyhle app.js, ale nesmíme zapomenout na to, že si hrajeme s komponentami, to znamená zase si založíme služku components a tam každá ta otázka, každý ten jeden boxík, my jsme viděli v té ukázce 4 na stránce, tak to bude jedna komponenta. A ty komponenty potom vyřešíme tady v naší aplikaci, respektive tady v tom const app. A jdeme na to. Jako první si zase pojďme pohrát s daty, to znamená já si tadyhle dám v src new file, nový soubor a dám si data.js. Zase půjdeme do učebnice, odkaz máte dole pod videem a skopírujeme si tam data. Pojďme se jenom podívat, jaká ta data jsou. Já jsem tady připravil 4 otázky, je to zase úplně stejný jako vždycky, to znamená máme tady pole a vidíte, že to pole obsahuje ty jednotlivé prvky, to znamená, to jsou vlastně objekty, které v sobě, nebo jeden objekt vždycky znamená jedna otázka, takže vidíte, ty objekty tady máme 4, mají normálně idčka, 1, 2, 3, 4. Nezapomeňte, že v poli je ale všechno na pozadí číslované od 0, to znamená, tohleto je question 0, je tohleto, question 1, question 2, question 3, OK? Takže na to jenom nezapomínejme a my tady s těmi daty budeme pracovat a budeme se vypisovat sem do stránky. Takže když potom potřebujete to nějakým způsobem rozšířit, no tak stačí vlastně přidat jenom sem další otázku a ono se vám to tam normálně přidá 5., 6., 7., 8., 9. boxík, jak potřebujete. Takže jdeme na to. Tohle to bychom teda měli. Nezapomeňte zkontrolovat, že dole máme export default questions. Ano, protože to questions, jsme si tadyhle questions pojmenovali. No a velice často lidi dělají to, že tadyhle zapomínají to slovo const, tak zase na to bacha, aby bylo jasný, že je to nějaká proměna, kam něco ukládáme. A nezapomeňte to tady dole vyexportovat. Super, takže to bychom měli. No a teď no, určitě to budeme muset naimportovat sem. Takže já si dám naimportuj mi questions a víte, už se mi doplnilo from data. Super, takže to je přesně to, co jsme potřebovali. Potom dál, co budeme vlastně potřebovat. Dál si tadyhle v src pojďte udělat složku, zase si ji nazveme components a uděláme si tam new file a já jsem si to nazval question, jako jedna otázka, no? Takže question.js a nezapomínejme ještě si udělat question.css, protože budeme potřebovat stylovat. Takže to máme, super. Takže tyhle ty dva soubory, tenhle ten. Takže máme tyhle ty dva soubory. Question.js, question.css. Question.js si zase můžeme udělat naši starou známou komponentu, jo, klasický zápis. Nezapomeňte na export. Export default question. A to je OK. A ještě nezapomeňte napojit styly question.css. To znamená, naimportuj mi prosím tě na této úrovni stejné, jako mám question.js, mi najdi question.css. Super. Tak já si tady takhle dám třeba otázka. Takže teď vlastně, kdyby jsme chtěli, tak protože máme question.js, tak já když si to tadyhle otevřu, tak vidíte, že tadyhle to ještě nemáme naimportované, takže pojďme to naimportovat. To znamená, importuj mi questions, question, tak, z components question.js, super. No a tady, kdybych chtěl, tak teď vlastně můžu to question, třeba tím mezi tím zkráceným zápisem, jasně, question, tak, použít a máme teda hotovou komponentu, jo. Takže tohle to jsou jo, jasně, on si stěžuje, že zase musí vracet jenom jeden tak, takže nemůžete tam mít takhle více do těch tagů, jak jsme si vždycky říkali, to má všechno, to return prostě může vracet jenom jeden tak, jo, takže
Tady máme ten div, tohle ta závorka je tady navíc, koukám. No a máme tady prostě ty naše komponenty. Sice teď jsou zatím takový chudý komponenty, ale to se spraví a s tím si velice brzy poradíme. Takže máme všechno připravené, já to když tak jenom teda shrnu. Máme tady app.js, kam máme naimportovaná data, máme tam naimportovanou i komponentu question, kterou jsme tady několikrát použili, a ty komponenty vlastně vidíme, komponentu question vidíme zde, a dokonce komponenty question máme napojený CSS, protože to potom použijeme pro stylování. Tak, doufám, že je to jasné, data.js máme připravený, data.js v podstatě už teď jako nepotřebujeme, protože máme naimportovaný tady v app.js, takže tady. Takže všechno máme ready, no a můžeme se v následujícím videu do toho pustit.